Jaký je náš styl? Barbie a její kamarádky jdou do tropického. Koukni na mé šaty na party. Úžasný! Ukaž svůj styl. Zkoušej a měň. Prohoď si kousky s kámoškama. Teď ty. Barbie tropická, modelka a módní ikona. Každá samostatně. Vytvoř pro Barbie nový módní outfit. Vyhraj panenky z nové kolekce a VIP vstupenky na módní show. Jdi na barbie.cz a hraj si s Barbie vzhledem.